milosrdný Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. V tuto chvíli můžeme doplňovat ústní zastavení, ve které jsme přemýšleli o problémech našeho manželství. Zamýšleli jsme se nad tím, že ve vztahu k nedostatku není dobré začínat slovy to on, ale spíše to já. Cílem manželství ale není to, že nebudeme obviňovat druhého z toho, že on je vinen. Cílem manželství je ztratit pro druhého svůj život. Když manželé uzavírají sňatek, pak v tom manželském slibu říkají pozoruhodné věci. Jednou z takových věcí je, že vyjadřují své odevzdání se druhému. Já se ti zcela dávám. Já ti svěřuji svůj život. To ty jsi teď ten, kdo je za tvůj život zodpovědný. Já jsem zase zodpovědný za ten tvůj. Mohli bychom říci, že oni slibem vyjadřují své rozhodnutí nebýt sebestřednými těmi, kteří v první řadě usilují o své štěstí, ale naopak, že chtějí v první řadě dobro a štěstí druhého. Manželství by se tak v jistém slova smyslu mělo stát soubojem, ve kterém jeden chce štěstí druhého, ne v první řadě štěstí svoje. Pro toto štěstí druhého chci ztratit svůj